Počkej, ještě ne? Teď? Takže čau lidi, tady je Tomíno. A dnes jsem si pro vás připravil takový speciální video a bude to fotbal. Máme tu i speciálního hosta. Říkej. No a máme tu speciálního hosta Vojtu. Takže Vojto, co tu dneska máme? No, fotbal, budeme střílet na branku. Já střelím. Vojta třeba bude v brance. Já na něj střelím 6krát. Trefím se pořád do brány 6krát. Tak jakože mám 6 bodů. Potom já půjdu do brány. Vojta bude střílet na mě. A dá to třeba 5krát. Tak dá jenom 5 bodů. Já jsem třeba vyhrál o 1 bod. Jo, ale kdyby Vojta prohrál, tak se mu nesmějte, protože on na fotbal chodil a já jsem hrál fotbal a chytal jsem, takže. Tak jdeme na to. Kdo jako Tak ty střílíš na mě. Hej, a co když to budeme to? No, ne, potom se ti na to zeptám. No, tak jdem na to. Tak pořádně se připrav. No, dělej. Jo. Tyč. Byla to tyč. Byla to naše milovaná tyč. Ještě 5krát. Tak Ještě 5krát. Už jenom 4krát, ale psát to nebude, Vojto. Ne. Už 4krát. Teď už ještě 3krát. Ještě 3krát bude Vojta střílet. Zatím nedal žádný gol. 2krát ještě bude střílet, nedal žádný gol. Ale fakt se mu lidi nesmějte. On fakt na fotbal nechodilo. To. A já jsem... Kurňa. Byla to tyč. Jo. Takže ještě jednou. Jo. Naposled. Tak. Poslední. Tak 1 bod. Tak Vojta měl 1 bod. Takže mu napiš. No a teď je to víno. Tak jdi. Počká. Připrav si míč. Tak to pokvěce ještě to tak prosím, tak udělej to. Prosím, tak musím to provést. Na chvilku. Prosím. No tak jo, čau. Tak to mi teď jde střílet už. Takže teď jdu střílet já. Takže střílím, jo? Tak dobrý. Dobře, ty kámo. Takže druhá rána, no spíš střela. Cože? To šlo nikam úplně jinam, to mi no. Tak ještě 4krát. Ještě 4krát. Tak ať se ti to aspoň jde, aby to byla remíza. 4krát. Nic. Ještě kolikrát? 3krát. 3krát. No. Tyjo, to já to prosedu. Au. Hej, koukej se mi na ruce. Taky mají. Jo! Yes! Jednou jsem to trefil. Yes! No a poslední ráno. Ale jednou jsem měl. Jo. Tu ránu. Yes! Poslední ráno. Yes! Tyč. No, takže dáme remízu. Tak teďko, já budu střílet 3krát. No a to máme remízu. Vojto. Prosím. No. Prosím, Vojtíš. Ne. Jo, Vojtíš. Teď máme nějakého vítěze. Tak jo. Takže já teďko budu střílet 3krát ještě na Vojtu. Nebo ne, vyměníme se. Ty budeš na mě střílet 3krát a já až potom. Teď 3krát já na Tomína.
Vojto. Jdu na to. Teď dělej. Pojď na to, že? Ještě bude +3, protože to byla remíza 1-1. Takže. Takže uvidíme, kdo vyhraje. Takže vychytal se. Ještě 2krát střílí, Vojta. Už naposled, Vojta střílí. Zase poslední. Aj, to bylo úplně šejdrem. Takže teďko střílím já. Dobře ty. Dobře ty. Tak, a teď se rozhodne. Ale jestli taky nedám žádný takto. Tak už to bude remíza, takže... No dobrý, můžem. Takže 3, 2, 1, teď. Nic? Nic. Mám hnědou ruku. No, myslíš, že já ne? Takže poslední a teď se rozhodne, jestli jsem vyhrál nebo jestli Vojta. Teda jestli, A nebo jestli je to remíza. jo. Já si myslím spíš to druhý, remíza. No, Jdi do prostředka, Vojta. já se prostě ještě. Tak, 3, 2, 1. No tak nic. Tak je to remíza. Takže to by bylo Střelil. všechno pro tuto video. Skončilo to 1-1. Jo, Takže... takže to by bylo celé video a čus!